Kámo, ta Kayla je nějak oblíbená, ne? Ale ona Riven je mega dobrá do ní. A já přemýšlím, jestli... Oj, mnohem lepší nějaký AP champ. Actually Shen. Já si myslím, že ji úplně zbuším s Shenem. Ale vezmu si Fleet. Vezmu si Attack Speed v runách, vezmeme tohle a vezmeme Bone Plating. Boom. Tak, easy setup. Tohle je pro mě worf. Já jsem sice ztratil ten lázit, ale on má půlku HP. On bude muset jít pryč, on už nebude moc brát lázit. Takhle to máš rád. Zdár. Let's go, a pak že Shen nemá damage! Si myslím, že ho killnu. Okay. Tohle je na nic, ten Kha'Zix jí strašně zachránil zadek, jako extrémně. On se podle ani neuvědomuje ten Kha'Zix. On to udělal reálně jenom kvůli, že gang. Ale on jí tak strašně saveil Linku, wow. Tak hrozně moc. Jdem vardit a jdem zounit. Je tu Kha'Zix, náš kamarád. Ty fakt miluješ, kámo. Mega damage směra, no, fakt jako směra ožil. Už to je Lux, kámo. Okej, my boy. What? Dělej, pojď. Yes, let's go. My se swapli? Možná. Proti Lux se fakt nemůžu lejnit, by the way. Místo toho, jak drtil Kaylu, tak nic neudělám Luxce. Pládeček, let's go. Logo. Lux má 6, já ji nemůžu šikanovat. Oni protáhli tím early game, to mě štve. Ne bro, kam jsem docela rychlej, co ty vole? Hezký účko. Nice. Půjdu back, ať mám Trinity Force. Okay, nemá ani flash. To je velká povodička. Nice. Ten flash se mi vyplatil, protože teďko ten Herald crashne i tuhle tu věžku a to je bomba. Go. Dělej. Dej jim. Okay. Nice. To bylo good, to byla dobrá akce. Dubot. No a so far so good. Kámo, ten Attack Speed je úplně crazy. Myslím si, že nikdy neměl být legální, aby Shen útočil takhle rychle. Taky nikdy neměl být legální to, že můj tým to takhle nafídí, že? Ale... je úplně good. No co dělá ten Bantam? Jseš blázen, kámo. Ten je mrtvej. Jdem do jí jungle. Aha. Nice. Ještě když jsi netrefil, more. a co jako teď? Dobrý basicy, fakt jako mega smidl. Dělej, zbij ho. Nice. Kámo, to je chuj. Nice.
You dead, bro. Jsem mrtvý. Mě jste, jak véčknu. Yikes. Nice. Docela fast, co? Jsem docela fast, bro. Jsem docela rychlej. No, my sem nejdou kap. Co? Kolik tomu dal? Já zkusím vychasovat. Ne, škoda. To je poslední basic. By the way, tohle byl int. Neměl jsem tady vůbec chasovat tu Kaylu takhle 16 km. To nebylo vůbec smart. Ok. Quick. Oh. Damn. Co je vzalo? Red buff? Jo, ignite a... Počkej, a proč to má von? Red buff, musím mít red buff. Jo, red buff, jasný. Sorry, bro. Já tě v tom nechám. Nice. Let's go! Baronka máme. Jele, já jsem tak nechutně tanky. Ho! Ti říkám, že ta Luxa to nepobrala. Co říkala? Cábek už dead. Paprdeo nintí. Dary Luxke Flash. Už to natahovala, to kvído, viděli jste to? Jak úplně... But dobrá šenhra.